Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude o balíčku, který mi zaslali z Ladyboxu, teda ze stránek Ladybox.cz. Nabídli mi spolupráci, že bych mohla zrecenzovat některé výrobky, které vlastně budou v červnovém Ladyboxu, teďka, který vyjde příští týden, na který se teda taky hrozně moc těším. A kdo teda jako chcete překvapení, tak asi tady budou hodně tady bude spoilerů, takže asi nekoukejte, pokud chcete překvapku. No a přišlo to teda zase v takovýhle klasický krabice, jak Ladybox vždycky ta krabička, akorát tam teda byly ty výrobky, co mi zaslali. No a byly zabalený v takovém papíru a ještě v té bublinkové folii, takže se fakt nemůže stát, že by se prostě ty výrobky nějak poničily. Což je teda super, že to mají takhle ošefovaný. No a poslali mi teda 4 výrobky, které můžete teda najít v tom černém Ladyboxu. A to teda je tady značka vlasové kosmetiky Philip B. A je to teda šampon a kondicionér. Ta značka, tady ten Philip B. je nějaký stylista těch hollywoodských hvězd a právě mu nevyhovovaly třeba takhle ty šampony a různě prostě tady ty vlasové přípravky od různých značek, tak chtěl vynaleznout vlastně svoji značku, takže hledá různé ingredience a prostě sám to hlídá, testuje na zákaznících a tak, takže to furt chce zlepšovat. A tady ta firma právě, nebo ta jeho značka funguje od roku 1991. No, a měl by to být teda čistě přírodní, nebo čistě, no, prostě přírodní produkty, hlavně to tam dává prostě z nějakých kytek a takových a nějaký olejíčky a takový, že to právě by mělo právě ty vlasy zlepšovat a všechno. No, a tady tenhle ten šampon je nějaký africké bambucké máslo, je to jemný nějaký prostě vyživující šampon. Takhle vypadá, je toho 220 ml a on tady je všude jenom v angličtině, jo, takže prostě nějaký jemný umývač vlasů. Měl by vlastně dodat v život tý barveným vlasům, nebo takhle, mělo by se to potom lesknout. Měl by být hebký a lesklý. Jsou tady bambucký máslo africký, pak je tady nějaký chmel. Jo, pak je v tom teda ještě kopřiva a kostival. No, takže a teda já jsem byla hlavně zvědavá, jak to bude vonět. A mně to přijde, že to prostě nemá vůbec žádnou parfumaci, jen malinko tam cítím nějaký citrusy, nebo já nevím, prostě není to skoro vůbec parfumovaný, takže ani to nějak nevoní, ani nesmrdí nic, prostě takový prostě neutrální. Což jako mi nějak jako nevadí u šamponu, hlavně kondicionér jsem chtěla, aby vonil a ten krásně voní. A ten je teda, měl by to zkrotit krepatění vlasů a zacelují zničené konečky a zanechává všechny typy vlasů jemné a jako nezacuchané. Co jsem řekla, dala, že to je všechno v angličtině, tak jsem to tady snažila nějak jako přeložit. Má to teda být bez parabenů a tady těch prostě jedu. Je v tom teda nějaký kalifornský, co to je, citron, pomeranč a extrakty z gardenie a to právě potom to má vonět, po té gardenii. A to fakt nádherně to voní, úplně přírodně, po kytkách, fakt nádherná vůně. A jo, ještě o tom šamponu, on fakt dobře, vyzkoušela jsem ho teda dneska jednou, poprvý, teda dneska mi to přišlo, tak jsem to hned vyzkoušela a dávám vám první teda reakce a první jako dojmy z toho, takže fakt dobře pěnil, vůbec teda fakt nevoní a stačí ho fakt trošička a úplně mega pěnu to vytvoří. Tady tohle to taky stačí víceméně trošička, má se to tam nechat 1 až 3 minuty, tak jsem to teda nechala působit a ty vlasy se potom fakt úžasně rozčesávaly a teď je mám úplně nádherně jemný. No vidět to asi jako není, ale fakt jsou strašně krásně jemný, takový vzdušný. A já myslím, že to bude fakt dobrý. Já vám až po delší době testování napíšu vlastně nějakou prostě recenzi obsáhlejší na blog. Samostatně třeba na tohle. Aj. Nebo já nevím, jestli chcete dohromady, nevím. No tak
Takže tady to se mi zdá jako zatím suprový a uvidím, jak to teda bude fungovat po delší době používání. Zatím teda jako mám z toho fakt dobrý pocit. Strašně krásně potom voněj vlasy, úplně svěže po kytičkách, úžasný. No a dál tady mám teda, co tady mám? Jo. Je tady štěteček na rty od Ladyboxu, je to jejich teda značka, co teďka vyrobili tady tenhle ten štětec na rty a má hrozně zajímavý, je takový zajímavý, že vlastně to vytáhnete a ten štětec jako tam není, jo. A teď to strčíte takhle z druhé strany to víčko a on vám ten štěteček z toho vyjede, to je hrozně dobrý. A je hrozně jemňoučkej, dobře se s ním pracuje, zkoušela jsem to právě s tím nanášet, co tady bude ten produkt dál. Já se nevím, proč jsem si vzala první štěteček. Jo, tím jsem teda nanášela tady tenhle ten produkt, co mi poslal jako další. Je to tady ten lisk na rty od Inglotu, který taky můžete teda najít v příští krabičce. To uvidíte pak, já vám to vlastně budu ukazovat víceméně ještě jednou, až budu otevírat Ladybox. Takže tam bude něco, prostě budu o tom mluvit dvakrát. Mám v odstínu teda asi 202 a je to fakt nádherná barvička. Je to tady zase z toho Freedom Setu, nebo já nevím, jak se tomu říká. Jo, Freedom System, ne set. Freedom System, že si to vlastně máte, můžete zasadit do té vlastní paletky, kterou si vlastně koupíte, ale jako je to docela nepraktický pro ty, kteří tu paletku nemají, takže je to takový nešťastný balení prostě. No takže to z toho budu si vždycky takhle vyklopit, jo. Já jsem se to snažila z toho vydala, jak se mi tam to nalepilo. Ale jinak úplně nádherná barva. Krásná korálovo-růžová, mám ho teďka na rtech. Je to fakt se mi trefili do barvičky, takže to budu fakt používat na léto, je to úplně perfektní barvička. Krásná, pigmentovaná, hezky to voní, je to takový hutný hodně, ale nelepí to. A no jinak se to teda jako obtiskává, nemá to nějakou extra výdrž, teda je to jak normální lesk, když nanesete. Takže prostě zkoušela jsem s tím třeba pít, jo, obtisklo se to úplně hned. Ale jako, tak mě to nevadí a stejně nanáším všecko vždycky 20krát, takže já vám to ještě tady udělám swatch. Takhle. Že fakt je to takový jemný, krásně se to leskne. A je to taková univerzální barvička, fakt na léto úplně úžasná, fakt takovou barvičku ještě nemám. Takže to jsem ráda. Uvidím, jestli mi pak přijde třeba stejný odstín nebo ne, no já doufám, že mi přijde jiný. Že třeba jako nějaký červený, nebo já nevím, co má ještě za různý odstíny, ale chtěla bych, fakt doufám, že mi přijde jiný, no. Tak uvidím. Takže to takhle v těch krabičkách to posílají. A to se mi moc teda líbí, ta konzistence, všechno. Jen to balení, no, jenže tak. Oni to prostě takhle vyrábí, tady ty Freedom System, že si to můžete zasadit do paletky, ale já ho nemám, takže. Tak to musím chovat takhle. A ten štěteček je právě dobrý na to, nahnáší se s ním dobře, je dobře vohebnej, ale jako nějak se netřepí, takže se prostě dostanete dobře takhle do toho záhybu různě. Já mám teďka špinavý, já jsem to s ním nenašel, ale dobře se dá otřít, že to na tom prostě nezůstává. On je tak právě takový jako silikon, nebo prostě umělej, že to na tom drží. Vám takhle to asi neuvidíte. Já vám to ještě nafotím na blog, kam to teda dám. A je to fakt dobrý, že vlastně, no takhle to. Takhle sem dáte z toho víčko, mám to. Takže to prostě má i takhle dobrý kryt, že ten štěteček se nikde netřepí. Když je vhodný fakt teda do kabelky, myslím, že suprovi na prostě aplikaci rtěnky, nebo prostě tady těch lesků, nebo prostě takových těch kališcích různých tady těch věciček na rty. Takže tady tohle se s tím aplikuje fakt dobře. Ještě jednou vám to ukážu, tak to vyndáte. Tak. A je. To se mi fakt hrozně líbí, to vymysleli dobře. A fakt se to s ním dobře roztírá. Dobře se to s ním prostě zapracuje různě do rtů, dá se s tím dělat takhle. Jo, já se tady teďka vytvořím takhle rty, vymaluju. Že se s tím fakt dobře pracuje, s tím štětečkem. Teď se mi moc líbí. No, všechno se mi teda z toho fakt líbí. Takže a uvidím, co bude teda ještě třeba navíc v té krabičce, co tam bude dalšího. Že tady to byly ty vlastně prozrazený produkty, které teda mají být v Ladyboxu. Takže já vám pak tady na tohle teda napíšu recenzi po delším používání. Teďka jako po prvním použití toho se tolik neřeknu, jen vlastně ty pocity, že ty vlasy jsou z toho pak fakt krásně jemný, dobře se rozčesávají a uvidíme, jestli se třeba nebudou mastit, jak moc se budou třeba mastit nebo tak. Takže to vám řeknu až po delší době používání. Jinak fakt
tady to jsou fakt dobrý věcičky. A já moc děkuju teda Ladyboxu za zaslání a určitě všechno pořádně vyzkouším. Tady tohleto vám udělám třeba samostatný swatch na blog. A no, zase se s vámi teda těším u dalšího videa a to teda aj u otvírání červnovýho Ladyboxu, kde teda by měly být tady tyhle ty výrobky, na které se fakt můžete těšit, protože vám můžu říct, že už teďka jako mi přijdou fakt super a jsou pěkný. A líbí se mi i to balení těch šamponů, je to takový luxusní, se mi moc líbí, takže těším se na dlouhodobý používání. No a já se s vámi těším teda u dalšího videa, mějte se krásně a se příště, ahoj!